Šest let už neplatím daň z hlavy. Jednou mne kvůli tomu vsadili na noc do vězení. A jak jsem tam tak stál a prohlížel jsem si dvě až tři stopy silné zdi z pevných kamenů, stopu silné dveře ze železa a dřeva a železné mřížoví, jimž se prodíralo světlo, nemohl jsem se ubránit údivu nad pošetilostí oné instituce, která se mnou zacházela, jako bych byl pouhým Masem, krví a kostmi, a jako takový mohl být uvězněn. Udivilo mne, že nakonec dospěla k závěru, že tohle je nejlepší účel, jaký pro mě může najít, a nikdy ji nenapadlo využít nějakým způsobem mých služeb. Došlo mi, že jestliže mezi mnou a mými spoluobčany z města stojí kamená zeď, k tomu, aby byli stejně svobodní jako já, by museli překonat ještě jednu, která se přelézá či proráží mnohem hůře. Ani na chvilku jsem se necítil stísněně, a ony zdi jsem považoval za obrovské plítvání kamenem a maltou. Připadalo mi, jako bych ze všech lidí z města zaplatil daň pouze já. Ve vězení zjevně nevěděli, jak se mnou jednat, a počínali se jako nevychovanci. Každá pohrůžka i poklona byli trapným omylem, neboť se domnívali, že mým hlavním přáním je odstnout se na druhé straně oné kamenné zdi. Když jsem viděl, s jakou horlivostí zamykají dveře kvůli mým úvahám, které jediné představovaly nějaké nebezpečí a bez jakýchkoliv překážek opět vyklouzli ven, musel jsem se pousmát. Jelikož na mne dosáhnout nemohli, rozhodli se potrestat mé tělo. Úplně jako když se malí kluci nemohou dostat na kobylku někomu, na koho mají spadeno. A tak ublíží jeho psovi.